Někdo se mi dostal. Jaký je plán Grizzly na dnešní den? Plán není. Tady je to všechno takový po středověku. Takže když prostě přežil silnější, jo? Když jsi slabý, tak se nevyspíš, jo? A nebo tě tamhle zmlátí Dave a jeho banda. Poprosím jich zbabělce, aby si vzali své věci a zařadili se zpátky. Zatačíme, nebo jen šanci prostě, úplně rozsekáme. Dobrá. Seně škrtnout. Já mám bombony. Bombony. Sion je super a mydlíme se tady koulema. A potkáte tu spoustu zajímavých lidí. Jo, zdravotník je co v pohodě. Záchody děsně smrděj, ale naštěstí jsem nemusel. Je tady super jídlo a dokonce vám dovolí si přidat. Na Sionu je Grizzly a proto stojí za to přijet. Tak Kubo, kdyby si měl hlasitě říct televizním divákům, co ti na Sionu, co se ti tam líbí, co bys jim řekl? Jsou ty kámoši, bitvy, zábava a všechno další. Mluví se i o Bibli, chvilky jsou tady. Je to všechno, co normální člověk potřebuje k životu. Výborně, děkujeme. Když byste mohl zhodnotit kvalitu počasí a co byste sdělil naší meteorologické stanici? No tak já myslím, že to počasí bylo trochu odfláknutý, protože jako bylo to furt nahoru dolů, ale to tak bejvá v životě, prostě člověk je chvíli nahoře, pak zase chvilku dole, no přesně jak to tady řekl můj kamarád. A jako příště bych jako byl radši, kdyby to jako ty meteorologové, nebo jak se to meteorologové, tam kdyby to trochu jako korigovali. Že když už nám dělají to počasí, tak ať udělají nějaký pěkný. Tady ráno vstanu a div jako nezmrznu a teďka mi je třeba vedro. A to mám jenom triko. Hele, vy jste nějaký pán tady, co zkouší demolovat počasí, jestli komunista náhodou. Normálně zavřete ho, to je normálně komunista, on tady zkouší regulovat hele, počasí. Hele, proč tady je? Netočte to, no kamera, please! No kamera!